Ahoj, tady Kiyosaki. Chtěla bych vás přivítat u druhé části videa Vzpomínka na tábor Meš 2017. Tak pojďme na to! Gandalf! Jdeš špatně! Jdeš to ty vzdáleně! Jdeš na druhou stranu, jde do pokoči! Jde do ohně! Gandalf! Tak já tak jakože budu šokolata. Jsem známý, ne? Miluju žádná. Tak ten náš Gandalf je Miluji žádná. Ten náš Gandalf je ale hudný. Miluji ho. A co dáš? Kde je naše čičina? Čičina. Nepočítejte. Maho jako tyčka jde. Maho jako tyčka. Jak na fonu, mrdofonu. Maho jako tyčka. Lehká žena. Sexy! Taková trančka! Taková trančka! Pomrdelo bych tě! Pojďáme, ty bych se šedí fandit, to bylo. Co mám? Wow! Jože, na to stoží, on ten fakt. Ticho! Tak já jsem strýček Pompou tady. Pompo to vyhraje. Ty
jo. Miluju strýčka Pompoa. Už se ti to nebude vypínat. Čum, jo? Bacha, čum, vole, čum na gankem. Jde to, jo? Jo! To je ta zlá Týna. Ne, ne! Tě večeře, jako? Jsem se zas vyplo, kurva. Hej, ukáž se, máš to už. No, počkej. Co o tom myslíš? Jsou Martino. Kde je ta? Týna, jak se zas vyplo? Ty se... No, stačíš máš moc. Co o tom myslíš? Co si o tom myslíš? Jebej. Je bingo. Raz, dva, tři, koukej, píše to. Jo, no. Dáme. Raz, dva, tři. Jebej. No, dať mi to. Je tvoje? Ne. Ale baví mě to. Ka? Budeš vloger? Ne. Já tam nechci být, ale mám rád kamery. A kamery mají rádi mě. A co řekl? Michal dal prostě pět. Co si o to myslíš? Bude u pětce, že nechci. Hej, dám Michalovi do huby, vidím to na tom. Já chci taky, co? Dám Michalovi do huby, ale natáčení, jo. No, a fakt, proč? Dám Michalovi do huby. To dal tomu frajerovi pěstí, jen tak ty vole. Jen tak, fakt? Jen tak random. Jo, ale tak fakt. Co si o to myslíš? Nic. Okay. Hej, dáme Michalovi pěstí, já tam to vidím. Nejlepší je rotáčů, co si o tom myslíš, ale to musíš chytat, ne? Já hlasím, už mu to chytat. Musíš takhle. Já se s trochu uškrtím, Michale, ne? Michale, seš tady? Ne, není, už šel na večer, že jdem taky, ale... Jdem na večů. Miluju kamery, ty vole. Jdem na večeři, to si o tom myslíš. Rokáči, co si o tom myslíš? Hej, Rokine, co si o tom myslíš? Zeptej se, co si myslí o fajtu s Bejros. Nepůjčím ti to! Už mi to, ty hovno! Zmrde! Zum mě toho! Krade kamery! Pejde se do záběru! Tohle je největší pán. Pěkně jsem se vysral teď konzrovna. Co si myslíš o karnevalu? Na piču, podplacený. Jsem hrál, že nejvíc tyhle protekce u tatka byla, ty vole, nesnáš. Podplacený. Jasný, dítě, jo. Jak jinak? Nahatý, Rambo. Nahatý. Zdár, to je ta majoretka. Hej, to byla krutá, to vidím, kde Rambo je svým náručník. Jo, no ty. Co je? Jo, dáme! Sunejte mu ručník! Hej, kámo, co tady mám? Co tady mám? Někde tady, ty pič. Tady, co tam je? Mě zkousla asi nějaká mrtka, vole. Všude je tady hmyz. Piče. Vole, tam je to Michalo, hejdo, to chci, ale vole. Tak Jančo, co si o tom myslíš? Nic. Ahoj, Káčo, kamera! Dejte mi taky chleba, vole. Mám chleba!
Zdar Ančo, tak co si o tom myslíš? Bejros! Hej a Rokine, co si o tom myslíš? Ne, ty jsou trapný. Je bingos. Hej, kamo. Já to beru na dva chlapy. Okay. Tam se ono bude být zvuk! No moc nečumte. Ne? Hej Žaneta, sebrali nám dávku. Kabel, ať můžu repovat. Když to zasne, no. Tak udělej takhle doprostřed, ne sem. No teď já to neudělal. No vlastně to není teďka. OK. O, to ten, co dostal pěstí od Míši. No, má strach z kamer. Je to šulín. No, ale jenom si máš hrozně rád kamery, co? A to piče, jo. Já je měl vždycky rád. Kurňa. Minulý rok jsi taky natáčel, jo? Myslím, že jo. Jo, minulý rok určitě. Tebe je mý. Hej, co je zas ty Lucce pojebaný? No, on je blbý. Ona měla dneska. Vicky. Oni si budu dělat taky skávo v kliku. A to. Bylo je trošku zlá. A měla i limu. Podrážděná zas. To tam radši nedám. Já jsem se točil sám už. To
Taky jsme točili mazání chleba. Ty vole, takhle mažeme chleba na táboře. Jsme rád, by mohli být ne, šlo o zdok... videa, kdybyste točili taky pytloviny. Ale to tam stejně dáme. Šlo o zdokumentování. Tato telefon kladene prak. Nejdu já na hočiči, nemůžu. Nemůžu, natáčím se. Zár. Fuj, ale dík. Vše to tu nebaví, tady je nuda. Jebej. Už zase prší, ty vole. Čau děti. Už zase prší dneska, ty vole. Dneska celý den prší, celý den. Pořád. Zár děti. Stan. Ty vole, kurva, natáčíš, jo? Tak jak to tady máte s tím balíkem? Jsem se hrál si pět sušenek. Vole. Vzali mi mikinu! Co si mám vzít? Pepe, miluju, když jedu do zoo a nemám peníze. Miluju. Jo, no. Miluji to. Hej, já chci něco na sebe, aby na mě nepršelo. Protože já chci ven. Miluju, když ta kamera furt zhasíná, mě to fakt vytáčí. Miluju, Miluju tenhle tábor! Miluju Dana. Tohle je jídelná, fakt super. Tamhle je kantýnka. Hele! Dostali jsme novou hračku, koukám! Sestří! Nemá ráda, když jí někdo tyká, teda vyká. A úplně to nenávidí. Nenávidí to. Káťa tam nejspíš teďka zmokla v tý, ve sprše. Tak tě prosím, pomožte tady chudákovi, hledám druhou botu, tady tu. Jo, tak když, tak, najde, když tak do komentů. Kdo ji najde, dejte to do komentu dolů, jo, tady máte like, když tak tady takhle, prosím, dejte, najděte mi tu botu! Do prdele. Ah. Už seš tady zas. Natočíme pár fajtů, ne? Najděte mi tu botu! Kde mám botu? Kdo by ji našel, najděte na číslu. Tino, ono se to hrozně rychle vybíjí, to jsou zase dvě čárky, kámo. Zdar, Tino! Zdar, Tino! No jasně. Ne. No, tohle ti vemu. Za to, za karneval. Ale hovno, karneval. Já jsem byl lepší v karnevalu. Ne, já jsem byla divoška, vole. Divoška. Já ti nekoukal na prdel, neboj. Ne. Já koukal na kozy. Tak kam půjdem? Nikam dál, sem. K našemu stolu, k našemu. A tady to je moje místo, to na kraji. Takže já půjdu vedle tebe. Pojď vedle mě. A mám tady jeho nabíječku. Jo. Nemusíte se o něj trhat, je to favorit i na misáka, jo? A byli i na vás. Žádné, co nám zaspíváš? Jo, jasně. Ty si to uvěděl sám, viď? Dobře. Haló? Jo. Já bych zaspíval nejradši tu svoji nejoblíbenější, ale nemám rád mikrofon, tak možná přestanu v půlce. Můj hlas je fakt strašný. Je to Popelka. Yeah.
Marně se vlastního osudu ptáš, co dnes a zítra schystá. Představ si, že v kapse oříšek máš a ten ti dá moc vyzrát. Cílem zlým je jí tvou dránu skřížit. Věř mi, že království padne, když schází v něm láska. Chraň své tři oříšky, třeba tě zázrak potká. Třeba taky stokrát. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Jen chci dodat, že i když se mi to možná nepovedlo, jo, tak hlasujte pro mě, jo. Dřív než vyjde sluníčko. Výborně, takže Žan nám zaspíval dvě písničky a doufám, že mu budete hodnotit jenom tu lepší. No, pořadí máme šestý oddíl. Co pak si pro nás šestý oddíl připravil za sbor? Ne, že bych tam jako ten otazník na konci měl, já to opravdu nevím. Tak, co jste si pro nás připravili? Boys. Tvoje oddíle. Dobrá, takže děvčata ze šestého oddílu si pro nás připravili tajemství. Až celý oddíl, jo. Ticho! Mimochodem jsem je viděl, že dneska celý den trénovali upěnlivě v postelích. Ticho! Amatér je zda, která se ti nezdá. Dělá pudyč sakatý, jdou Pauly, taky ty. Pane Ráčovku, čokoláda je. Jenom tohle Pauly ráda. Paula týle nasadí, do pohody tě dálí. Wiggle, wiggle, wiggle. Milujeme vás. Výborně, děkujeme šestému oddílu. Teď by mě jenom zajímalo, jestli tady v táboře máme nějakou Paulu. Abych věděl, u koho se mám hlásit. Jo, pomazuj. Dobrá tedy, takže máme odpíváno všechno kompletně. Zanedlouho vám rozdáme propisky a papírky. A na ty papírky budete psát vždy zpěváka.
nebo zpěvačku, které chcete dát hlas, a číslo oddílu jako sboru. Hlasujete pro sbor a pro zpěváka zvlášť, jo? Jdeme do zoo. Miluju zoo. Miluju jídlo zoo. Čus. To má někdo jako intro, ale nevím, kdo. Jo, vím, Vláďa. Předraženou. Jak koukal ten kluk? Ten čum. Jdeme na hůzce. Tady někde jsou ty surikaty, ne? Jak má to takto? Já se tě bojím. I see you. Miluju ptáky. Miluju tyhle lavičky. Miluju tohle nově přistavěné městečko, nebo co to je? Jdem do městečka. Jdeme do městečka. Jo, jdem tam. Jdeme se ztratit. Tady jsem právě, tohle je tady od minulého roku, že jo, a tady jsem ještě nebyl. Já taky, ale už si to nepamatuju. Mají tam různý věc. Tak se mrknem dovnitř. Miluju škvora na zdi. Miluju okna. Miluju schody. Počkej, vole. Co? Miluju, když se mi ztratí všichni. Hej, kde jste? Miluju kolíčky, ty vole. Miluju vejšky. Miluju lidi, co to doteď kreslí. Chudá. Pane bože, co jsem udělal. Miluju. Pane bože, co jsem udělal. Co jsem tomu udělal. Prej, já už ty záchody budu vytírat, tohle už dělat nechci. Tyhle, to ženská dělá, vole, to nejsou piraní, tam jsou piraní, ale říkám, že jsou piraní. Aha. A ty, tak to jsou... Miluju ryby.
Želvy, motherfucker. Zdár. Co čumíš? Ty vole, krokodýl. Ty, já tam plavou ryby. Miluju ryby. Tady jako mola. Ty bečo. To je sumec. Tohle je sumec. Ty vole, to je sumec. To vypadá jak když žralo. Tam je vek aligátor. Nebo krokodýl, já nevím, mě to jedno. Mám mít v obýváku, tak už mám dávno večeři. Chceš kamerová, už mě to nebavilo. Dobře. Mě nebaví, já musím to. Dobře. Paní. Nám, nám, nám. Tady haďák. Hrozníč. Tam ve chvíli nejsou tu vůbec. Ještě tamhle krajta. Ještě. Krajta. Se potřebuji obejít, ale... Tak kolik by jich bylo sežraný, hele? Chtěli jste zmínit ano. Jak za paní, ježišmarja. Jo. Takže lidi, jsme v zoo. Ptačí svět. Máme tady teplácica. Lidi, máme Marťase, tam máme Adama, tady máme taky Adama. A tebe neznám. Já jsem Kuba. Kuba, promiň, Kuba. Neznám tady úplně ještě všechny. Je. Koliká týden? Vidíš, říkám. A jo. Jsem typnul, ale... Asi čtyřiny do konce tábora, je. Koukej tak. No to netuším, já možná ten klaun je vůči tomu nějak odolný. Vycpaný zvěršata. Vycpaný zvěršata. Miluju kůže. Hala, hala, hala. Tačí svět. Doufám, že tam bude tukán. Tukán. Pojď. Říkáme tukán. Promiňte se, rozpětí paží, milá. Počkej. Skoro 180. Ty vole, ten je přes 180. Miluju moje rozpětí. Ty jo, já vypadám. Miluju padající kelímky. 190. Rozpětí dosáhnu na každýho, i ty zmrdy, já jsem chtěl ještě pít. Tak dáme si challenge. Pěkný NMDčka. Dáme si challenge. A každý někomu, nějakýmu člověku řekne, že miluje třeba jeho blasy.
jmenuje jeho vlasy. Jo, a nesmí to být plešoun. Nesmí to. Jo. Tak může. Ty holce, ne? Očice. Tak já začnu. Miluju tu moje brýle, máš je hrozně moc hezký. Vyhrál vám jeden bod? Co? Challenge, musíme říct člověku, že milujeme na něm něco. Jo, takže ty už nemusíš. Dáme 10 bodů, musíme rychle nejvíc sehnat 10 bodů. Já nehrám. Musím ti mu jako přijít říct, miluju vaše. Jo, mám jeden bod. Miluju vaše rukavice. Miluju vaše auto. Miluju to vaše nový model? Ano. Miluju váš baťoch. Tak nic. Miluju tvojí matku. Mám já miluju vaše brýle. Já miluju vaše brýle. Miluju váš nádherník. Mám 4 body. Nechceš žít levněj, ne? Ten je lepší. Miluji ty vozítka. Hej! Miluji váš pár brojku. Miluji vaši cukrovou vatu. Miluju vašeho psa, máte Ježičku, ale toho pak miluju, to je krásný. Jo, Češku, to je úžasný. To se zaru nemá rád. Já špiču, tím kolem mi nekopni do toho, do hlavy. Je tady! Máš krásný ponožky? Já vím, takový smocný, že jsem ponožky. Ty máme pepeho. Majs na roz. To, no, jaká? Proč pohoda vole? Ondra miluje! Maj se roz! Ty co, on trojta. Ty nám teď dělá ty svý pokusy, ale tady máme taky. Čekej, skláně zkusím svíčku. Takhle jo. Dělám jogu. Jo. Ahoj. Jogínek Týna. Ty budu zase videa, ty vole. Já jdem na jogínek. Janda. Jandič. Je tam hlas, že jo? Jo, je. Kam si dosadku? Jaj. Promiň. Tohle powerbank. Powerbank. Shape of you. Jsi půl magnetů. Pojďte s iPhonem. Co? A jakým? Androvem. Jo, má tady pečku. Já vím, taky sorry, já musím se odejít. Počkej, jenom skrát se. Na zadu přijde Roman Schauer. A dál. Hele vole, kde máš káru? Kde máš káru? Nemám kára. To pak nám zaspíváš, Romane. No, dobrá. Pokud to znáte, tak se klidně přidejte. Chytili jsme lososa. Chytili jsme ho v noci. Chytili jsme ho v noci. Upekli jsme lososa.
Upekli jsme ho v noci. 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 Sežrali jsme lososa. Sežrali jsme ho v noci. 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 Vyblili jsme lososa. Vyblili jsme ho v noci. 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 No to je táta týka. Co nám zaspíváš? Vizuál nějaký chvíle. Recitovat. Jsi snad všichni připravili dneska básničky. Ty vole. Ty uzátky. Pojď se mnou do koupelny. Dostávám chutě. Miláčku, zvutě. Otevři ústa, mírně si poklekni, přihmur si oči, naposled nadechni. Nástroje na vohlí, zdá se být připraven, zvláštně je upraven. Krátkými pohyby, dovnitř a ven, uvolni krk, je to jak jsem. Tepkavou hmotou plní se hrdlo, radši to vyplivni, ty moje trdlo. Oplánkni nástroj, utři si hubu, ano. Taky vás zrušuje čištění zubů. Dobrý. Že jsem to nečekal, že to byl určitě zubní karmáček. Že tam malečkolá. Řekla ně? Nejde. No, tak je to. Jo? Já špatím no. Tak co pak nám zaspíváš? Vlastný, jo. Jo, to je něco anglického, to já neumím. Vodo. Ale čiško. Čiško! No, to jako další 15. I wanna sing, I wanna shout, I wanna scream till the words rain out. So putting in all of the papers, I'm not afraid. They can read all about it, read all about it. Oh, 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 oh. Výborně, děkujeme. Navzdory drobným technickým problémům musím je podotknout, že se nám vyplatilo doopravdy potkat. A volky jdete všichni spát. Volná disciplína je taková, kde můžete dělat cokoliv, takže může vypadat třeba taky takhle. Už budou všichni dělat dřepy. Ale protože dřepy už jsme viděli, tak už samozřejmě nikdo z vás je dělat nemůže. Takovou jsme tady asi ještě neměli. To je originální. Další je Martin Bureš. A tam ježdičku. Martin Bureš. Tak to se nedá. Martin má dlouhou cestu před sebou, tak počkáme, než dojde. Martin, popoběhne. Výborně, co to bude, Martina. My mám tady s kolegou, předvedeme Musado, military combat system, ne? A to je vlastně, používá to armáda naše česká, používá to i německá armáda, bylo to vyvinuto v Německu prostě. A teď vám to ukážeme. Teďka vám ukážeme likvidaci strážného. Tří píču. Sedneme si, ať vidíme všichni, prosím vás. Teď vám ukážeme nějaký techniky z Musada, co se dají použít prostě v reálném životě normálně. Ježiš, to jsou to jste moc daleko na mě. Já jsem super daleko.
On je živý! Já jsem opět měl úplně strašný strach, jakože mi pak šlápne. Já bych úplně se posrala. To je dobrý. Dobrý, jdeme. A jdeme, dobrý. Děkuju. Děkuju tady Adamovi. Dobrý, jdeme. Nechle rozbít hubou. Dobrý, jdeme. Ok, a takový dal chlapa se držte. To budete životě potřebovat. To vás dobrá. Koukám, že Niky má taky šátek, ty taky budeš kouzlit. Já taky budu kouzlit. A bude to jiný kouzlo? Tak pozor, druhý kouzlo. Já potřebuju teda, ale aby si mě chytla za prst, jo? To nedělej, to znám, to je podfuk. Chceš to podržet, Niky? Jo. Nikola, tohle je loupejní. Dej to vzadku, to přijde. Tak kouzlo spočívá v tom, že já mám tady gumičku a budu se ji snažit dostat do tomuhle tomu prstu, aniž by Denča ten prst pustila. Denčo, pust ten prst. Okay. Děkujeme, Nikča dává lekce kouzel v 11.7. stanu, jo? Jdou v plavkách, jo, v plavkách, pojďte sem, teď se převlíkne do hodně. Všichni soutěžící. Mezi tím, co se budou soutěžící převlíkat do plavek, bych poprosil, aby sem přišel vedoucí Vojta. A zabíjím se vám. Vedoucí Vojta. Pojď to natočit, ne? Já to točím. Tak. Ne, dobrý. Ticho. Šáne. Tak. Takže mezi tím, co se nám budou soutěžící převlíkat, tak Vojta má pro vás něco připraveného. Vojta nám udělá beatbox. Je to tvoje. Ahoj, jste tady. Takže já nevím, jestli to slyšeli, ale začal jsem, když mě bylo 7 let, viděl jsem Josefa, který přišel před kameru a udělal jakože... Já jsem vyrůstal, byl mi tak 10, tak jsem začal dělat trošku hlubší, jako pasy třeba nebo Ah.
Hýl. Soutěžící se odeberou zpátky se převlíknou. Převlíknou se převlíknou. Jo! Jo. Takže diváci se posadí, diváci se posadí, všichni diváci se posadí. To bylo úžasné. To je pěkně. Hodno se viděla. Já vůbec se nedělá nic skoro. To je to pane. Tak co ti je? Hi, Palomar. Don't let them.